Čau ti borci, dnes to bude FNCS Division 4 spolu s Eroskom, budem rád za like a odber a my se můžeme pustit rovnou do videa. Musíme. Ty? Jo. Tak aspoň Je, mě to nedalo. kdyby to. Tak si dáš sám. Jo, dal jsem si. Zóně. Nebo jakože, co nejblíž. O, taky. Chilluješ? To mě to vidí. A jdu. Je, to nevím, jestli jsme měli chodit. No, Jsme v zóně? Jo, ne? Chceš pizzu hodit? ne, čil. No jo, já ji hodím. Jeďme. Čekaj. Musíme jít. Jsme. Nok? Nice. No tak to smeku. Tak maybe I'll deal. Já jdu. Pojď. Jo, já jsem potřeboval ten finish. Ne, tu jsou všude buildy. Jsem v zóně. Šutí má. Já to nestíhal. Sorry, já nemohl. Jsme měli nejhorší pozici. Chilluj, úplně. Jo, ty jsi měl medkity. Musíš jít up. Ne, nemusíš. No musíš, no. Tak to jdeme. Jo. Top 7. Kus dát killy. Když já vím, že to asi nepůjde. Top 6. Pojď. Top 5 aspoň. Nic. Pojď, nevadí. No, A dobrá nice. hra. Nice. Pohodka. Ten nejhorší meta. Teda šupej v jeden. Tak to mě zachránilo, nějak bych cípl. Pozor. Okay, nice. Jsem u tebe. Nice. Hej, tak já jsem našel shockwave. Pojď. Je, Efekt. edit, nice. Švískaš, pozor na back. 30. Nice. Au, já dostávám. Já jdu fully. Ano. Rozkakni. Já nevím, jak jsem přežil, dal jsem mu za 60. Ale... Tak to Chill. musíme projít. To projdem, ne? To nebudem dávat ani ten shockwave. No, přesně. Já jsem tu pozor. Porci na nás. Držím. To jsme v zóně, že? To porci. Nebo? Ladíčko. Okej, Čekaj. pojď tak, dopředu ještě. Čopnem to? Jo, Ne. chill. On zvedá! Má to? Nemá. Pozor. Drž, je. Mám to. A to je Tam jedno. Pozor. To je důvod. Ať ho hlavně nezvedne. 32. Ne, to. A on chcípl ten borec. Musíme jíst. Já dám... No, my máme nejlepší půl, takže půjdeme jakoby poslední, nebo chápeš? Refresh. Pojď tak. Tak, To není pro tak. nás. No, slide dál. Pojď down. Je. Tam tebe. Chill, my nepotřebujeme refresh, zatím mám cap 0. To. Já už jsem. Pojď sem. Craig? Jdeš za mnou? Yes. Chill. Pojď. A pojď za mnou. Nahoru. A hop. Jsem dostal kounu a utek jsem. Nice. Asi hrajeme na sebe, ne? Každý. Nebo? Já nevím, kde jsi vůbec. Jo, budeme hrát na sebe. Ty nemáš medkity, že? Náhodou. Mám. Jej, tak dáš mi je pak? Já budu ultihovat, já mám 3. Čekaj. Čekaj, ani u tebe nejsem. Pojď. Pozor. Tam, já jdu za te... Dej medkity. No, nice. Dík. Nice. Mám už teď? Ano, Nebo ještě ne? Už chod do zóny, já Okej. to zaberem. Craig?
Nice. Ty outdealuj. Já se Jo. snažím. Já mám pak když tak ještě jeden medkit na, abych šel do zóny. Crack. 182. Nice. Crack. Má jedno. Nevadí, nevadí, Mám klid. dead jeden. Hezky. Zadala. Tento má jedno. A finish? Jo, máš finish. Ty choď. On tady taky outhealuje. Tady je. Chilluj, máš na to. Jo, už jde. Máš na to metky. Ty na mě nemáš nič, hej, baka. Na mě nemáš nič. Jo. Tam ho zdáva. Neskáč ještě čekaj na ten met. A nepopuj hneď ďalší šok, vyhni sa kúsok. Maybe. Zdáva, šok. A... Teraz met. Teraz iba čakaj, hej, v zóne. Nevadí. Ne, to nešlo. 78, nice. Jo. Pokud rotately před tebou, tak ti. No tak našví. O! Tak to jsi možná mohl. To solo, nevadí. Pak skočíš? Nevadí už asi. Down. Nejsi, nebo... Jo, no nejsi no. Je jsou. Naopak zrovna. Nejsi v zóně. Mám jít v zóně. O box blíž. Jo, blíž si box. Už si. Chilluj, pozor. A odsaď už outhealuj. Pozor. Už mám. Jo, A pri koľkých hapkách mám to? začni. Prosím. Nice. Top 12. Aspoň to tak 9, prosím. Máš ještě pici, takže to taky dává. Takže si to pak editní, Adi. Yes. Teď si to editní. A dej si jednu pizzu a hned medkit. Adi. No, nevadí. Šoky. Bogy! Kopni a hned pizzu. To stihneš do zóny. Pizzu, nice. A box. Chill. Hezky. Kamo to sú? Neviem, čo sa deje. Šok. Super. Nevadí. Tak ty jestli nečítuješ, tak já nevím. Co mi nám dal? Ne. Aha. Ty dáváš spray, nebo? Okay. Ty žiješ? Aha. Jo, Tak to som nevedel. nevím, Som myslel, že... já taky ne. Ale som fakt... Mne to fakt dokázal, že si no. Já si dám. Daj si. No já si taky říkal, že jsem chcípl. Já jsem měl 3 hapka. Aha. OK. Tak to som nevedel. Ja už som... Počkej, já tady mám ty boxy. Půjdem tudma, jo? Pozor. Já to tu předstarpuju. Pojď sem, mám nejlepší tarp tady. To jsou moje boxy. Pojď sem. Pozor, on jí to zvykol, hej. A dál bych zatím nechodil. Nedáme si pak jenom ten efekt? Aký? No, No, šogu. Kolik máš? 3. Jo, já taky. Tak dohodí. Tak dám. Už asi dej. Ještě ne, ještě na 28 třeba. Pojď. Tak. A víc? A pojď. Netrvalo si full damage, že? Jo, dobrý. Yes, dává, ale... Nie tak veľký. Dobrá, Unboxed. boxer. Já jsem na high, ty si trošku low. Yes. Co máš za matro? Užívá železo. Jo, já mám jenom dřevo. Zase. To by malo vystačiť. Já nevím, jestli mi nedáš zase outheal. Asi ne. Zatím.
Půjdem každý solo, jo? Nejlepší rotate, kámo, jsem zandal. Zandal jsem úplně peak rotate. Čau. Nice. Mám 370 matra dohromady. Jo. Je, ty jdeš na špatný směr, ne? Ne, já jdu na špatný směr! Oni mě tu... Aha, oni mě stihli boxnout. Sorry, to dáš. To jsou naše boxy. Nice! Tak to tě... Uhraj co nejvíc placeů, kámo. Můžeš chvilku outhealovat, nebo... To je těž můj box, teda s tím. Tak to si, ty si úplně chilluješ, kámo. Choď úplně, jakože... Prostě od nich, ať tě nevidí. Editni si tu stěnu dřevěnou. Aha. To jsou tvoje? Nice! Nice, nejlepší. Spray si hoď ho. Nemáš matro, ber šoky. Nice. Nech se vyhýlovat, ještě nemusíš jít. Máš 280 matra. Chilluješ si. Musíš už. No jako jo. Box. Nice. Chill. Drž všechno. Top 8. Drž všechno. Teď to bude nejvíc umírat. Nejlepší. Shockwave si dej asi. Já mám najhorší. Ne, nevadí. Jsem tu. Jsem dal refresh. Nice. Ten Bionic, on je youtuber. Který byl? Nice, hezky. Tak. No, máme asi. Ty máš cap. Ne, naopak musíš. Liam box, asi. Chill. Já tu mám ultar. Hej, tak ty si zabil moc, ale nažraného. Oni tam dali refresh, víš, já jsem totiž Jo, aha. ušel do boxu. Jsem dal Jo, box. poletí to. Back. Otočte, jezdí. Švískej. Škoda, že neměl movement, ale jinak ty máš úplně moc věcí. 202 bodů, teď to chcípá. Ne, nepikuj. Pozri, jak to padne. Tak to jdem overbuildit. Ne, to zas... Takhle, nebo... Jde tě asi. Chvilku. Nice, postav. Box, nice, chill. 310, 190, no už ne, moc tolik matra. To skoč. Ještě, asi v boxu, jsi v zóně. Já řeknu, že jsi v boxu. Musím si dát jedna. Nevadí. Ještě jeden box. Tak to matro moc dlouho nevydrželo. Nevadí, ale... Hráli na place. Super. Kama zabila. Nevadí. Kama. 204.